další bude kdo? Koho dáme dalšího? Máme tady, můžeme klidně dát ještě Luxolena proti Ondrovi. O tom jsme se kdysi dávno bavili. Neměli jsme už náhodou? Já se podívám. Okay. David Luxolen byl... Luxolen Falcon. Já si myslím, že Luxolen Bok. Nebyl, viď? Ne. Takže klidně bych dal ještě Luxolena proti Ondrovi. Jestli máš Boku, měl bys mít. A jak je to? Jak je se to nazývá, nebo jestli to tam zase, nejde? Zase úplně podobně jako předtím, to L, X, Ondřej 1, 2. Jo, tak to nemám. Dobře. Ne, počkej, já se kouknu, jestli neproběhne. Já to tam mám chybu. Jako L, X, O, podlomítko 1. Jo, já tam nemám to L, X, O ani. Jo. Poslal jsem ti to, máš to tam. Jo, to nemám. Takže vidíme, jak je to napsané. Luxolene, hele, dneska budeš hodněkrát. Ale na tady ten souboj se zrovna jako moc těším teda. To si vychutnám. No, až tak. No. Luxolen za Yesugi a Ondřej za Hattori. Mhm. Tak, taky moc zajímavý. Ondra a jedno z jeho mnoha já. Tak, já jdu do bitvy. Taky. Rýžové pole. Paráda. Na chvilku jsem se řekl, že mám špatný replay. Tak, stopuji. Jo, tak to se mi líbí. Tohle se mi líbí. Tak až tady budete, tak já řekněte. Jsem. Jseš tam? Taky. Super, já se teda podívám na Yesugi, což je Luxolen, co tady má. Tak v přední linii teda má Ashigaru s mušketami, za ní má samurajové s nodači, má je tady dvakrát, třikrát. Za ní má bojový mnichy, který má taky, pokud se nepletu, třikrát. Za ní má generála, na levé straně má dvakrát kavalery s jary a na pravé straně má velkou gardu, super, a kavalery s jary. Sakra, takhle jsem to měl poskládat, já to věděl. No, to má dobře postavený, doufám, jsem tady nic nevynechal, já myslím, že ne. Ne. Tak, jestli můžu poprosit klidně Boka, aby se podíval na Ondřeje. Jo, takže to je Hattori. Koukám, že tam má čtyřikrát Nodachi Samurai, dvakrát Hattori Naginata Samurai, čelní linii dvakrát Yashigaru kopí. Potom má čtyři lehké jízdy a generála. Přijde mi, že něco je schované. Takže bych si možná typnul Great Guard, nebo jakoby velkou gardu. Uvidíme. Něco mi přijde, že schovaný, co si o to myslíte? Když tak pustíme, ono to podle mě bude trvat, si myslím. A? Něco tam bliklo. Teďka se ukázaly matchlocky. A šigarijský. Ty zatím, nebyly vidět. Já zatím nic nevidím teda, ale... Oni byli úplně vepředu, oni vlastně... To jsem je neviděl, já jsem... Samurajové smečloky. A jo, děkuju. Samurajové, jo, samurajové. Já jsem je tam neviděl, oni se objevili, až když se to začalo pohybovat. Jasně. Rozhodně bych nebral 4 lehký kavalerie. Jo, oni ty samurajové s mušketama mají, že se schovají ve vysoké trávě, tak možná proto. Aha. Zapomněli pokosit. Já říkal chlapci, ať si to tam připravíte, ať nejsou žádný tady šmečka. Ne, tam se to zapomnělo pokosit a už to bylo. Bylo horko, víš.
Je mi to jasný. Jak Luxolena poznávám, je mi to jasný. No, tady už podle mě Ondřej teda šel hodně, hodně blízko. No. Tady je škoda, že Luxol nepokračuje v tom toku. Přesně. Tím, že Ondřej nebyl asi připravený a byl v pohybu, tak já bych tam asi... No. Ondřej vypálí, zapíná ty ability, ty rychlý palby a to bude nepříjemný dost. Kdo je Ondra? Než... Přemku, ty víš, kde je Ondra. Tady Hattori. A ještě zapl hele, palbu po řadách. Wow. Jo, jako já osobně mám rád, obzvláště na ten první výstřel. Tam jako je velká škoda, že Luxolen tam opravdu zastal, mně se to hrozně líbilo, tam bylo vidět, že než ten první výstřel poběhl, tak ty nodače už by byly u nich. Jo. A nodači by to načli, že jo, mniši by to doklepali s Warcryem a tam se, že by bylo. Ty jo, do generála jo. Ninjové. Do generála Ninjové, vzadu. Bomby. Wow. Luxolen nedívá a nesleduje. Tohle to by se přesně stalo mně. Jo? Jo. Jo, bylo moc pěkný. Hodně zákeřní teda. Až teď si to... Nicméně tou kavalerii to pěkně by bylo. Jo, tady Luxolen tou kavalerii docela jel. Jo, minerála si všiml a ten neumřel, ne? Pokládám. Ten stále žije. Tak, krásný tady charge dozad. Jo, bude po generálovi. To bych jako trošku skritizoval. S tou jednou jízdou, kdyby to poslal, tak jo, ty dvě měl poslat někam jinam. Na mutkety tam byly odkrytý. Přesně. Tam moc poslal ty tři jednotky vlastně do... Jedný jednotky, to je špatné. Vzhledem k tomu, kolik vlastně tady měl Ondřej už všech jednotek, tak ten charge by je zlomil dřív, ale i tak, to vypadá, že to jde na stranu Luxolena. Jo, ty měši to nakonec přece jenom vyhrávají. To i tak z té vejšky to vypadá, ty vlaječky úplně stejně. Žije Luxolenovi ještě generál? Padl mu nebo? Žije mu. Je tady na levý straně. Tam no, jak je no. Do Jumeče. A dává tady charge do mušket. Ninjové se ho nepřipsali a chtěl utíct. No vlastně ten charge tam vlastně začal tím generálem. Tím byl 15, tak jsem trošku zatajil dech. Jo. To mě by se sevřelo i hrdlo. Ale podařilo se mu to. To vždycky je to hrozný risk, že jo? Ano. To mě, kdyby takhle šli po generálovi, tak mi padne hned. Hezky, moc pěkný. Pěkný, jo? Že 1-0. Nakonec to posunul Luxolen ke zdárnému vítězství. Hezky. Přesně tak. Jsem zvědavý na tu druhou bitku. Jak to bude vypadat. Tam bylo dobrý, že Luxolen zahájil ten útok tou kavalérii. To bych jako chtěl asi jako vyzdvihnout, to se mi moc líbilo. Že vlastně vytřepal tu kavalérii de facto jakoby ještě před bitvou. Tak. Ondřej měl vlastně jenom tu lehkou, ne? Jo, ten měl 4 lehký. No, tak tam se to přímo nabízelo už. No, Ondřej tu lehkou měl víc držet u těch líních a více krejt, ale právě že mně se líbilo, že vlastně Luxolen se toho zbavil a pak už měl vlastně volný prostranství. Jako co Ondřej udělal dobře, tak použil dobře ninji proti generálovi Luxolena. To si myslím, že udělal moc dobře. Škoda, že ho nedodělal, taky by to mohlo vypadat jinak samozřejmě. Ano. Tak, jdu hledat druhou.
Možná by ho zvládli, hele, kdyby hodil bomby a pak ho poslal na ty katany. Hmm. Kdo ví. A rýžové pole. Jsem zaskočen. Ale upřímně řečeno, docela mě překvapilo, že vlastně Luxolan se prokrájel i tou první linií. Na to, jak jako vlastně ty samurajové v té první bitvě tam měli ten krásný výstřel do těch nudačů, opravdu nádherný. Mm. Tak musím říct, že jsem i tak překvapený. No jen ty měši jsou silný, obzvlášť do ty Yasugi, že jo? Já se tady podívám teda opět na Luxolena, co si tady dal. Vzadu, co se týká jízdy, tak má stejnou. Velká garda Cavalerys Jary na pravý straně, na levý straně má dvakrát Cavalerys Jary, generál klasický. Co se týká pěchoty, tak tady má samurajové snodači dvakrát, třikrát a za ní má třikrát bojový měši. Když tak, jestli teda Kenčine se podíváš na druhou stranu? Jasný, hele. Tady náš Ondřej změnil sestavu. Není určitě na škodu, když viděl, co se stalo teda minule. Má tu třikrát hatorijský samuraje s nodači, dvakrát hatorijský samuraje s naginatami, dvakrát ashigaru s jary a pak čtyřikrát kavalery s katanama, což zajímavá volba, generála Hattori Hanza, takže toho special. Mm-hmm. A pak si tu vzal hrdinskýho, že střelce s puškama, neboli Toki Takovi Tanegashimi. Tak to bych vůbec nechtěl jsou čet. Jako... Taky jsem se na to soustředil teď, ještě jak se klepe ta kamera. Mně osobně by se zamotal tak jazyk, že by mi možná vypadl z pusy. Jo. A oni jsou dobrý, oni mají o 25 větší dostřel. Oni jsou za ideální na odstřelování i těch matchlocků, díky dostřelů. Ale zase je to hranická jednotka, je jich málo a pokud se vám nepřítel přiblíží, tak vám je skropí a je po nich. Ty kokos, jak to přečetl. No. Pouštíme. Jasná. Teď schválně, jestli bys to řekl znova, hele. Co, Toki Takovi Tanegashimové? Ty brďo. Já tě zkusím... Jako chápete to? Já tě zkusím probudit v noci. Jak to dělá? To se chce naučit, to mě musíš jednou naučit, tohle ty věci, to chci taky umět. Tak my se stanem se tak trochu hele věnujeme, japonskou, japonštině a podobně, tak... Aha, dobře. Už jsem chtěl říct, že chci, abyste naučil, jak se vyslují těžká jména, protože já bych jim řekl Toki Tata a jsme se spokojili. Jo, já jsem hele kolikrát z těch videí viděl, že třeba kopíš Shisuga také, tak říkáš Shinsekugu a takhle, že to zkracuješ. No. A je to tady, Kenčin začíná prudit. Ne, tak pojde, to je pojde, jak to řeknou, ale je to pravda, já to dělám, jako já to neumím vyslovit, tak jako si ten název jo, pojde. No. A Luxel píše, on moc nespí. Jo, to je taky pravda, no. Aha, kavalérie. Nese do toho, teda. No, jsou tady manévry. Laškujou s tím, no. Já bych byl Luxolem do toho šel úplně naplno. Nebal se fakt toho a hnal to tam. Tak kavalerie s katanama je neporazí, podle mě. No, ale o tom jsme se taky už bavili několikrát. Že ta kavalerie s katanama je teda jako překvapí kolikrát. Jo, ale no. Jestli dostanou ten charge, tak je po nich. Přesně v tom scénáriu ne. Oh, ale v tomhle jo. Tady, kdyby to pustil, jo, Ondra, kdyby to tam poslal, tak by to bylo lepší. Tady, tady už bych nešel asi. Bohužel, no. A ještě, no, špatný čas, ne, Ať se chytili, no, to je. Tohle ne. Škoda, škoda. Ale tady zajímavý teda manévr od Ondře. Stahuje se s tou pěchotou, nepřijímá souboj proti Luxlenovi na pěchotu a stahuje se za svý muškety. Mm. To bych chtěl, jakoby i dá se říct pochválit na straně Luxolena na jedné straně. Že udělal chybu s tou kavalérií, udělal, ale řekl si, vem to čert, nechal jí tam radši, ať dobojuje, co může, a ze zbytkem ujel. To je rozhodně chválen. Když už jako to ztratit, tak to nezahodí celý. No jasně. Přesně. Určitě. Tady bych teda vytkl Ondřejovi moc brzký banzai. Ano,
Zábavný fakt, pokud použijete Banzai při charge na donačích, ten charge vyjde na stejno, na obou dvou stranách, by the way. Tady, takže naopak ještě horší. Tady Luxolene generál asi měl dát blíž. No, myslím, že on se teď asi o něj dost bál, ne? Luxolen. Tak na té straně když druhý se... má převahu jízdy, takže furt... No. Teď už by to možná mohl vyhrát, ale musí to stáhnout, než do toho přijdou ty jary. No ale zase posílá všechny tři do jedný. To je škoda. Já tady katana kavalérie dozad. Tady jestli proběhne dobrý charge, tak... A vypadá to, že jo. A my tam posílá i Ashigaru s jary, tady to bude bolet Luxolena, hodně bolet. Ano. Právě no, ten kavalérie se bojí, že tam není ten ideální v tomhle. Ještě vlastně teď přichází o generála nejspíš a pěchota je zlomená, dost zlomená. Jako, jak to tam, jak říkáš, tak jako ta katana kavalérie na generála úplně ideální. Lepší než jary kavalérie. Jestli to teda furt platí, když tak mě opravte. V tomhle tom případě. Tady ale asi na tomhle je to asi tak nějak trošku jedno. Jo. Ne, tady to nejsou ty, jakoby ty avataři. Ale asi ta jary bude mít větší úspěšnost, když se jedná o generála na koni. Sky charge. Tady je škoda té jízdy, že Luxolen nevyužil, že tam blbě nebo zbytečně ztratil tu jednu jízdu. Jo, tam kdyby to jakoby pěkně sesynchronizoval a podařilo se mu to, tak já myslím, že by to vyhrál. Kdyby ho tam prostě cvaknul. 1-1. Jo, píšu si 1-1. Tak. Luxolem měl 990 jednotek a Ondřej 1200. Schválně mě zajímají ta katana, 156 kilů, to masakr. Nodači 118, 109, 85 u Ondry a u Luxolena velká garda 77 a nodači 123 kilů. Něco co... 77... Velká garda měla 77 kilů. No to, že tam byla relativně v horší pozici. Něco, co byste vytkli třeba Ondrovi nebo Luxolenovi, klidně můžeme začít Ondrou. Určitě ta katana kavalery. Katana kavalery a ten generál, no. Ten generál, ten určitě. Ale zase, sice si vzal kavalery s katanami, ale zase se mu to vyplatilo, takže ono to je asi... Já bych ji jakoby nebral v plném počtu, klidně třeba vzít teda ty dvě a pak už si vzít ty jary. A bezměrně něco na ten charge. A u... Tam bylo i to, že vlastně Luxolanovi se moc nepodařilo ten útok do té katana kavaléry. Proto to vlastně jako vypadá, že ta katana se tady jako víc vyplatila. Ale v zásadě jakoby ta hlavní byla ta, kterou si říkal, která tam zautočila na toho generála, to byla ta jediná, ta hlavní vlastně. A u Luxolena něco? Bacha na kavalérii. No, asi jo, asi. Pak trošku procvičit, že jo, to mikro. Ale jinak dobrý. Jinak všechno jsem... Přesně, jinak jako i ty útoky, jako i ten útok na tu línii, jak tam přiblížil se s tou kavalérií, tak si myslím, že to měl načasovaný jako poměrně pěkně. Jenom prostě, jak jste zmiňovali, no, ten útok to jednou do té jedný, teda těch třech do té jedný, to byla škoda. S touto zatím moc nestíhám, píše Luxolen. Já myslím, že hele, nemusel se vůbec toho bát, že se nemusel jako vyloženě přibližovat, mohl tam prostě na fera kliknout útoky a jenom to jako očkem sledovat, jakmile by viděl, že tam dává třeba k tomu ty kopí, nebo že s ním utíká, tak si to prostě jenom stáhneš, jo.